Čau ahoj, jestli se díváte na tenhle díl jako první, tak je to po měsíci od prvního dílu. Ano, jsem rychlík, já vím, a začínáme výhledem na Himare. Hele, budu to se snažit dát na one take, jo, takže to bude občas takové random. Každopádně ráno jsme vstali a Bogdan šel umýt auto, protože ty albánské muchy prostě nešly sundat jako vůbec. Takže to vzal mopem. Pojď sem. Tady jsem volal psa, měl mě úplně v paži. Každopádně, jak všichni stanuli, dali jsme si parečky, pravou českou snídaňku, kečupek a toustový chleba. Snědli jsme a vydali jsme se na cestu na krásnou pláž. Každopádně, vracím se zpět, byl jsem venku házet sníh a už se mají trošku čerstvej. Každopádně, takováhle cesta byla k každému ubytku, jo? Divočinka, pole. Takhle to pípalo, bylo to prostě natěsno, měli jsme totální karavan a jako... No a jelikož jsem člověk, co teprve začíná točit vlogy, tak při stříhání jsem zjistil, že jsem moc nemluvil, proto teďka musím donahrávat svoje audio. Takže řekl bych vám nějaké fajn info o Albánii, jo? Ale všude v Albánii jsou bunkry, jinak teď vidíte krásné vyhledy na moře, to poznáte sami, to nemusím popisovat. Hele, v Albánii je postaveno až 173 000 bunkrů, jo? Což je šílené, to jako nechápeš. No jinak v Albánii prostě jsou města divoké, tady to vidíte, jinak je to krásné, jako já nevím, co bych k tomu víc řekl, jo, teď se asi smějete, že si říkáte, ten člověk se vůbec nepřipravil, a říkám, ano, máte pravdu, právě jsem vstal a zkouším tohle navovat. Takže pokračujem, tu jsme dojeli na první pláž. Tvá, on byl asi jak. Už jsme tu. Vystřícení. Snad poprvé, co jsem promluvil, jinak tahle pláž byla katastrofa, takže jsme se otočili, Jurka hodil bobana a jeli jsme dál. Potkali jsme hodně kos po cestě a tu jsme dojeli na Luková Beach, jo. Jako ono to vypadá celkem pěkně, kdyby se to opravilo, nějak porychtovalo, tak to bude fakt pěkné. Jinak vydali jsme se teda podívat na tu pláž. Šlo vidět, že jsme tam mimo sezonu a zajímalo by mě, jak tahle pláž vypadá v sezóně, protože teď to byla docela bída. Ale zase jsme měli super soukromí, nikdo nás neotravoval a bylo tam hodně písku na tak 10 pískových hradů. No a jelikož tahle pláž byla úplná katastrofa, tak jsme se rozhodli, že se vydáme na Marutzi Beach. Přesně na to, co tam byla napsaná, jo. Takže jsme se vzali své saky paky, moc jsme toho neměli a šli jsme se podívat na pláž vzdálenou 30 minut pěšky. Bylo to docela jako dobrodružo, ta cesta nebyla nějak dvakrát úplně vyšlapaná a suprová. Každopádně řeknu vám další fakt o Albánii, jo. Co znamená zavěšený plyšák na domě? Tak ono to má odrážet závist sousedů a negativní energii. Takže pokud v Albánii uvidíte nějakého zavěšeného plyšáka, tak víte proč. Takže výhled je úplně sexy, fakt je super a vydali jsme se teda na tu vzdálenou pláž, kterou jsme našli na Google, měla pěkné vysoké hodnocení, ale cesta tam jako byla celkem pain. Někdo si vzal tenisky, někdo si vzal klapky, každý podle svého a vydali jsme se teda na trip a jelikož nevím, co bych k tomu dal řekl, tak jsme šli dál a dál a fakt byl hit. Každopádně tu mi něco Jirka říká, ale jelikož strašně foukalo, tak nešlo slyšet absolutně nic, takže tu proto zase mluvím já. Hele, zase to trochu nakopnu, docela tam umírám v těch jako předchozích voiceoverech, takže jdeme tomu dát energii, jo, trochu. Hele, moře bylo překvapivě teplé, koupali jsme se a Albánci asi jako na to nejsou zvyklí, nebo zvyklí možná jsou, ale nechodí do takhle studeného moře, pro nás to byla každopádně polívka a užili jsme si to úplně mega. Každopádně, jelikož zase nevím co říct, tak něco o Albánii, jo, pojďme na to, kouknu se tady. Hele, jo, v Albánii je příliš mnoho Mercedesů, jo, to zkouším zoom na iPhoneu, mega husté. Každopádně v Albánii je příliš mnoho Mercedesů, ano, ale celkově jsme si všimli, že lidé rozhodně investují více do aut než do svého obydlí, protože jsme třeba potkali partu, co měla takové stanové městečko a předtím měli zaparkované fakt super fáro. Každopádně zpátky k vlogu, už se přesouváme zpátky k autu a míříme na další zastávku. Jak vidíte, vrátili jsme se na Luková Beach a tady někdo fakt super karavanem přifičel a mluvím jak mi studio dá, co to do prdele je. No, takže tak. Dobrý, pak už jsme se naskali do auta a před nám hlajel tenhle super týpek a jeli jsme do Sarandy, kde jsme měli strávit poslední noc. Takže jsme si zašli na jídlo, na pizzu, dali si super pití a šli jsme se ubytovat. Hele, tohle bylo nejlevnější ubytování, kecal bych kolik to stálo, ale myslím, že okolo 300 na jednoho. Což je fajn, když tam spí 8 lidí, jinak tohle je moje postel, horní podlaží, růžové poschodovky. A poté jsme se ještě vydali vlastně na Blue Eye, jo, takhle by se tomu mělo nadávat. Každopádně mohli si víc pohrát jako s originálnějším názvem, jo, jako prostě
modré oko, nevím. Ale jo, ono to pak jako dostalo svého svého významu, protože fakt bylo modré a počkám, než tam dojdem. Jinak, jak se máte? Ne, dobré, pokračujem. Takže voda byla průzračně modrá a právě se díváme na to, odkud to pramení. Díváme se na pramen. Ano, modré oko, to je ono. Krásné, modré. Ano, jinak tohle jsou fajn záběry. Já jsem to jako točil a říkal jsem si, hele, to bude pěkné tam dát. Takže tady znova modré oko. A tak no, to tady bylo Hafan. Potkali jsme Hafana. Všude byli Hafani, já jsem si ho vyfotil. Nevím, jestli to někam dal na Instagram, podle mě ne. Tady to katnu. No a takhle, pak jsme se ještě prošli těma lesikama, podívali jsme se kolem a já vám řeknu další fakt o Albánii. Albánie není oficiálně Albánie. Albánci svou zemi oficiálně nazývají, nenazývají teda Albánie, místo toho ji nazývají, a teď se podržte, Zhigeberi. Nevím, jak se to správně čte, jinak v překladu to je země orlu, jo? Takže tak, dobrý, my po Blue Eye jsme se vydali do obchodu koupit nějaké potraviny na cestu a něco na večer. A poté jsme se už vydali domů, kde jsme teda dali herní večer, všichni připravili své stroje, já jsem byl jediný bez notebooku, takže jsem si pak od někoho půjčil takový příživníček. A tady je asi nejlepší GameSpot, jo, dívejte se na to. Originalita se cení, to je top. Dobrá, a teď k tomu, proč to bylo nejlevnější ubytování. Jak už víte, spím tady nahoře a večer začalo něco prostě pípat, tak jsem se vydal zjistit, co to je a takhle to znělo. Právě jsme zjistili, proč stojí tohle ubytování 900 korun. Non-stop něco pípá. Ale to slyšet všude. A se tu vlazu... Přesně, oh. Od hlavy. Takže kdo měl slukátka, tuhle noc vyhrál, protože to nepřestalo, nevím, co to bylo, nějaké čidlo, prostě byl to bordel jak hrom. Každopádně tohle už jsou záběry z rána, když stavím v 5 nebo ve 4, teď nevím, už je to fakt dávno, tak měsíc zpátky už to fakt nepamatuju. A vydali jsme se na termální pramen, který byl trošku od cesty, ale řekli jsme si, že to stihneme na letiště, pokud staneme dost brzo. Jinak teďka, jak jdu po schodech, tak nesu tašky, ale zapomněl jsem svůj batoh na bytě, potom mi ho přines Jirka. Super, hlavně, že natáčím, že? No a celou cestu k termálním pramenům jsme vlastně spali až na Bogdana a asi aj Jirku. Každopádně pěkně jsme se prospali a tu už jsme dojeli. Počasí nemělo být ten, v ten den ideální a začalo pršet, jakmile jsme se tam vydali, jo? Bylo tam pár lidí a termální pramen byl celkem teploučky, nic extra, ale tím jak pršelo, tak to docela ochladilo vodu. Ale i tak jsme si řekli, že to hecneme, jak už jsme dojeli. Každopádně mobil jsem nebral, totálně jsme zmokli, byla totální průtrž, všichni měli všechno mokré. Takže docela na prd a pak už jsme se vydali. Vydali jsme se na jízdu do Tirany, zpátky na letiště a potom domů. Občas jsme zastavili vysušit věci, potkali jsme zase další psy. Všichni byli milí, nikdo nebyl žádný nějak agresivní z těch psů, což bylo fajn a to jsme sušili, vypadáme jak nějací potulní cestující. Jo. No a po dlouhé cestě zpátky do Tirany jsme vrátili auto, zabalili jsme se a šli jsme přímo na letiště, prošli jsme kontrolou, všichni jsme koupili něco domů, nějaké blbosti, tady už nám připravili letadlo. Tak jo, já vám chci poděkovat, protože jste dokoukali video až do konce a hlavně chci poděkovat klukům, že mě vzali mezi sebe, jo. Díky chlapi, jo, díky. A díky Bogdanovi, že se toho ujal a zařídil vlastně všechno. Takže díky Bobo a tak jo, jinak to je on, to je ten kluk, dívejte se na něj, jo. O jak jde, ne? Tyva. Tak jo, díky, mějte se krásně, užívejte, čau. To nechám dojet teďka, dobrý, konec.